Jmenuji se Miloš Hrma. Proto jméno se mi často smáli, ale jinak jsme byli slavná rodina. Náš pradědeček Lukáš jako vojenský tambor bojoval v Praze na Karlově mostě a jak tam studenti házeli po vojsku dlažební kostky, pradědečkovi přerazili nohu tak šikovně, že od té doby bral rentu. Zlatku denně. Nic nedělal od té doby, jen si denně kupovala láhev rumu a pak lík tabáku. Takový štěstí, Miloši, jen považ. Máš uniformu. Zase to v rodině někdo někam dotáh. Můj děda Vilém byl zase hypnotizér a celé město vidělo v jeho hypnotizování touhu co nejvíc se flákat životem. Musíš se snažit dávat pozor, aby se ti vlaky nesrazily. Celý město nám bude zase závidět. Můj otec jako strojvedoucí je od svých 48 let v penzi a občané šílejí závistí, že tatínek je zdravý a jistě ještě takovou penzi bude brát 20-30 let a přitom nemusí nic dělat. Až vyjdeš poprvně na peron, tak si od té doby pokaždý navždycky uvědom, že jsme slavná rodina. Božinku, tobě to sluší, Miloši. Dědeček Lukáš si za svou rentu denně kupoval láhev rumu a dva paklíky tabáku, ale místo, aby seděl doma, chodil tam, kde se lidé dřeli a tam se dělníkům poškleboval a tak každý rok někde pradědečka Lukáše zbyli. V roce 1930 se pradědeček chlubil před kameníky, kterým zrovna zavřeli lom a ti jej zbyli tak, že umřel. A děda Vilém, když Němci překročili v březnu naše hranice a pronikali směrem na Prahu, jediný náš děda šel Němcům vzdorovat jako hypnotizér, zadržet pronikající tanky silou myšlenky. Ruce měl napřažené a očima stříkal Němcům myšlenku, obraťte se a jeďte naspátek. A opravdu ten první tank zastavil a celá armáda zůstala stát, ale potom se tank rozjel a děda neuhnul a tank jej přejel, uskřípnul mu hlavu a už říšské armádě nic nestálo v cestě. A já jsem udělal dopravní kurz a bude ze mne pan výpravčí a celé město ví, že chci být výpravčím jen proto, abych jako mý předkové nic nedělal, stál s plácačkou na peronu a celý život dával ručičky od práce, zatímco ostatní musí dřít a dřít a dřít.